Halo, Mafiano? Je to si ty, jo? Tak to dneska půjdeme na železo, ne? No jasné. Fajne, já pro tebe přijdem. A připrav si nějaké fajné boty, jo? Aby si mohl rychle utíkat. Dobře, fajné. Cože nemůžeš? Jak nemůžeš? Ty fatky nebo co? Chodorytě, jo? Chodorpiče. No, bochni. Kokos. Co? Je to nějaký rozbitý? A černý cigán to bere železo, to to přece já, cigán to bere jedno. Třeba i železo. Utíkat, když běžíme pro železo, tak honem! A běžíme!